té skupině playout, která se prostě u nepovedla. Co k tomu říct, jsem se přišel těsně před začátkem playoutu a myslel jsem si, že starý borci to potáhnou v čele a budou jmenovat konkrétně Pěcha, Kotásek, Procházka. Bohužel tyto pseudo hvězdy mě tak zklamaly, že ani nedohrávali tyhle ty utkání playoutu, kdy měli dokázat, že jsou lídři prostějovského hokeje. Ten prostějovský hokej do druhé ligy absolutně nepatří, jak svým zázemím, stánkem, ten diváckou kulisou. Jsem obrovsky zklamán za ten měsíc, co jsem tady, obrovsky zklamán. Můžu říct, že mi prošlo za tu trenérskou kariéru rukama minimálně 500 hráčů, ale takovýhle hráče, který nechtěli odevzdat srdce, bojovnost, osobní statečnost, oddat se klubu, týmu, prostějovské veřejnosti jsem nezažil. Říkám to otevřeně na 100%. Jsem hluboce zklamán a nechci víc prostý. Děkuju. Ano, ale víc tomu nemám. Já bych se zeptal na ten dnešní zápas. No, dnešní zápas krátce. Vidíte rozdíl mezi bombardákem Pěchou a ligovým juniorem Cíkem? Vidíte nějaký rozdíl? Že tam se vás chlapi? No tak na ledě ne, že? To koresponduje a hovoří za vše. A ten dnešní zápas teda? Dneska byla ještě jakáž taká šance. A když vám první forward ve složení Opatovský, Pěcha, prohrává za 5 minut s Dubou 0-2, tak bych je všechny kopnul prdel. Všechny bych kopnul prdel, včetně tohohle toho kapitána. To je hnus. Hnus. A říkám vám znova za svou kariéru minimálně 500 hráčů. Ale v takovouhle sebranku. Takovouhle sebranku, říkám to na 100%, jsem nezažil. A stojím si za to. Za ty. Jakože se chlustí na mě. Zkazil jsem si svoje imič. Ne díky vedení, díky hráči, kteří to měli podržet. Kotáskové, Pěchové, Opatovský, Balšíkové, Procházkové, Dubové. Nic tomu nemám. A mladý, že je na hradě ligový, ligový porotýka v junioři, to je přece hovořící za vše. To není ani v předsedový klubu, ani v asistentovi, ani v trenérovi. To je přístupu těch hráčů. Přístupu těch hráčů a srdce. Jestli více to srdce, to je na pravý místě. Oni se tak nemají srdce. Jsem takhle straný kapit, jako jsem nikdy nebyl. Jako nikdy nebyl. Je to těžký. Není to těžký. Špatná skladba mužstva. Špatný výběr mužstva. Přišel jsem po 31. letu, se nedalo je vyhodit. Vyhodit! Kopnul do prdele, nešlo to. Viděli jste to, byli jste na každém hokeji, protože jste srdcaři. Já, ať jsem kdekoliv, tak chci odevzdat 100% práci. Ta byla. Ale to je hodnoceně za výsledky. Já jsem nechtěl být ten, který je poslal prostě do druhé ligy, bohužel. Stojí to za hlubou analýzu, jako jsem emoční, jsem hodně emoční a takhle odevzdat i dnešní výkon. Znovu říkám, první pětka, to je hnus. Já nenacházím lepší slovo, to je hnus, to je obžaloba ledního hokeje. A to není, že ten trenér je špatný, protože ty trenéři jsou špatný za měsíc, ne. Nic jsme nevynechali. Příprava, hodnocení, analýzy, rozebrána na videu, všechno jsme dělali, včera jsme třeba dělali, jenom vypíchnu základní bůle. Na Antoše, na Koláčka, my jsme to zase nezvládli. Protože ty hráči si myslí, že jsou ublížení. Řeknu vám, budou to být hodně těžké, aby se měli prostě. Hodně těžké. O to se já postarám, že co tady prostran jdou proti prostějovské veřejnosti. Hluboce za realizační tým, za Umarova Ovečky, za Chlustinu a za Janečka a za předsedu Bartoška se hluboce omlouvám. Hluboce omlouvám. Tyto nehráči chtěli. A
dejme tomu čas a možná nechci číst mezi řádky, možná tam bylo ještě něco jiného. Nechci číst, věřte mi, že mám takový prsty, že se všechno dobře. Dejme tomu čas. Nic víc, nic víc. Děkuju vám, pánové, omlouvám se.